Asi tady mývají pravidelně nějakou party. Viď? Zlobidla. Zase jsme se klasicky stihli předspat. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska pojedeme s tátou a bráchou na running sushi do Vaňkovky a jedeme tam teďka, jako já jsem ještě nesnídala, protože tam jedeme, myslím, na nějakou 10:30 nebo 11, protože teďka je nějak 9:45 a když jsme tam byli minule, tak jsme tam byli tak na 1 a bylo tam narvaný, takže buď se tam dá jít až tak někdy ve 4, anebo takhle brzo. Takže tak no. Sakra. Dobrá úloha. To je sojový maso, ne? Tady před náma je který bere všem močky. Máš 4, ne? Tady je, Matěj, zase to tvoje močky. Tři za sebou. Jedou banány v čokoládě. Zase jsme se klasicky stihli předspat už za hodinu, nebo lépe řečeno, já jsem byla už po půl hodině předspaná, takže tak, že teď už odcházíme a jedeme domů. Takže teď jsem doma a teďka si asi půjdu pustit nějakou pohádku. Ten vlog prodloužím ještě prostě, že ho budu natáčet celý den, to je jedno. Takže tak, no. Seká se to. Je 5 hodin a já jdu na procházku s Tomíkem. Tady už je normálně takový teplo, že už se tady dá chodit normálně v bikině. Skončil zase na vodítku. Počkej, kde seš, Tomí? Počkej. Jo, tady. Protože nějak začal, nebo my jsme šli po cestě a tam šel nějaký pán s batohem, asi šel si stavět stan, nevím. Tomík za ním zase běžel prostě. A já jsem ho volala, nepřišel, tak jsem si to tam obešla dozadu sama. A pak jsem ho našla zase u toho pána. Takže jsem si ho teď přivázala, aby neběžel zase za ním. Viď? Tady to ty prasata teda hodně rozjedeli. Asi tady mývají pravidelně nějakou party. Tady to je všude takhle. Kolem mě. Je už 7:30 a já jsem si teďka chystala svačinu do školy a oběd. A to by bylo pro dnešní vlog všechno. Já doufám, že se vám líbil a ahoj u příštího videa.